Ahoj všem, zdraví vás Ondra Bačina a máme tu Rudu z Ostravy, neboli Michala Kavalčíka, ahoj! Nazdar chlape! Nazdar, nazdar! Ahoj, zdur! Elektromobilista, který má Forda Mach-E a trošku se mu nezdálo, jak to bude s baterkou jeho, takže jsem mu pomohl domluvit, že mu to tady přeměřej v Mototechně a zároveň si popovídáme o jeho zkušenostech s elektromobilem, tak pojďme na to! Zdravíme s Honzou a jdeme měřit degradaci baterky. Já ještě můžu říct nájezd, má to 105 000 km. 2 roky jezdím s tímhletím vozem, nabíjím jako prase, takže mě to velmi, velmi zajímá, co tam vlastně zbylo z té baterky. Ještě taky řekni, co ti řekli ve Fordu, že? Ano, ve Fordu jsem si to nechal změřit. Normálně mám to vytištěný, je tam vlastně 82% stav baterky, což si myslím, že po 2 letech životnosti a 100 000 km je podle mě moc. Já jsem čekal, že mi řeknou třeba 89, hele, ale uvidíme, jaká bude pravda. No. Jdeme na to. Tohle funguje tak, že v tuhle chvíli by to mělo být vlastně aktivované. Máme tady ready, to znamená trakční akumulátor je připojený. My vlastně načítáme data přes OBDčko do tohle. Tohle si to odesílá na cloud, tam to vyhodnocuje. Má sobě simku teda. Co to má v sobě, to upřímně nevím, jak je to řešené, ale řekl bych, že tam bude nějaký GSM nebo LTE modem, takže ano. A ta data vlastně potom porovnáváme s jinými auty tohoto typu a taky vyčítáme nějaké absolutní hodnoty. Znamená, my uvidíme SOHáčko, vyčtené SOHáčko, to znamená pravděpodobně to samé, co je z Fordu. A potom uvidíme ještě vlastně scoring té baterky, to znamená, jak se k tomu choval, což bude možná ještě horší než to SOHáčko, protože rychlo dobíjení. Mohu využít dotaz? Ano. Umí ta vaše věcička i vlastně, ne, jestli umí spočítat počet těch cyklů, těch nabíjení, jestli to umí, nebo přibližně. Ona to nezobrazuje tomu zákazníkovi, ona ano. To dělá takovým způsobem, že to prostě bere v potaz a podle toho dělá ten scoring. Jo. Kdyby jsme tam připojili jakoukoliv jinou diagnostikou, tak tam můžeme normálně vyčíst všechny ty věci, to můžu klidně udělat taky. To znamená, připojím jinou diagnostiku, půjdu do mobilu a už si tam budu hrát AC/DC energie, jasně, nebo cykly, nebo každá automobilka to má trošku jinak. Jo, to bychom brali, že jo? Ono to trošku jakoby zjednodušuje tohleto. No jasně, tak tohle je vlastně, to má být napříč všemi značkami, ať to můžeme porovnávat. Ano. A tím pádem, pokud chceme jít do hloubky, tak tam můžeme vytěžit z toho, co se dá. Já jsem právě myslel, jestli bychom mohli jít do hloubky, já jsem si připravil nějaký cash, tak stačily by 2 boženky třeba. Nebo 3 boženky. Potom si o tom promluvíme. Já. Dobře, dobře, jasně, takže boženky nestačí, přátelé. Bereš Bitcoin? Jo, jeden stačí. Jeden. Ale máš tady poruchu dveří, to tě nezvládne. Prosím tě, to je čerstvé asi 4 dny a můj čas je bohužel na tom tak špatně. Je to samozřejmě opět na diagnostiku. Z Fordu mi říkali, je to na 15 minut, ale já tam nemám čas zajet. Takže teďka letím na dovolenou a hned po dovolené už jsem objednaný. No. Ale obávám se, že vyskytlo se to po nedávné aktualizaci softwaru, protože nic s dveřma jsem nedělal, takže je to nějaká chyba asi aktualizace. To má over the air aktualizace? Pardon? Má, no. To má over the air aktualizace? Česky? Nevíš, co se ptal česky? Jestli se to aktualizuje vzduchem. Ano, jasně, klasika, normálně to posílají oni. A možná bych mohl říct takovou vtipnou historku, čemuž se někteří uživatelé elektrických aut, kteří mají vyhřívání baterky, určitě zasmějou. Od té doby, co se auto prodává, tak v Americe byla aktualizace, kde ti předehřívali baterku 30 km před tím, ale do Evropy tuto aktualizaci neposlali. A teprve po 2 letech, kdy jsem ho užíval, tak před 2 měsíci poslali do Evropy možnost v tomto Mustangu vyhřívat baterku. Děkujem. Před 2 měsíci to znamená na jaře? Ano, ano. Jako, ale chápeš to? Jako, oni v Americe to mají a normálně se psala petice. Psala se petice z Evropy. Já vím, že v Americe mají míle.
Tady máš kilometry. Jo, že by to neměli spočítat. To není, ale to není legrace. Ale fakt jsem byl, Ondřej, překvapený, protože vznikla normálně evropská petice všech fanoušků prostě Mustangu a Fordu. Elektronicky se prostě tam do toho takzvaně zapojil. To se posílalo do amerického Fordu, aby nám do Evropy poslali aktualizaci na baterku. A nebo třeba taky. Ne, já to autíčko mám rád, jo, ale v roce 2024 mě překvapuje, že já jsem na nějaké nabíječce, ať už je to rychlá, pomalá, ale na velkém displeji jako kráva se mi neobjeví nic, že nabíjím. Nevím, jak nabíjím, kolik nabíjím, musím se podívat do mobilu. Proč to není na obrazovce, chápeš to? Proč? Vy to máte. 300 tisíc, my tam dáme. 300 tisíc euro, beru. Tak, mám tady vlastně Avelu flash test, to znamená, máme 30% nabití, doporučoval bych nabít, než pojedu do Ostravy. 104 tisíc nalítáno, SOH, neboli stav zdraví baterie, je 93,5. To je dobrý, takže se sekli. Hurá, ještě, že se sekli. To počkej, ale to je dobrý 93. No, je to špatný. To chceš vykoupit? Jo, takhle, jasně. Aby byla cena co nejmenší. Tak a potom tady máme scoring. Scoring je prostě, jak se k tomu choval. To znamená, tady máme usage and history, to znamená, jak jsi to používal a jaké je historie toho akumulátoru. Tak tady jsi ztratil 4 bodíky. Jo, ale nejsme v diktátech, takže možná dostaneš ještě jedničku. A potom tady máme vlastně aktuální výkon, nebo to, jak se chová ta baterka, tak tam jsou to 2 bodíky dolů ze 100. To znamená, dohromady máme ten scoring 94 bodů ze 100. Takže to je asi není špatný číslo. Je to dobrý. Mm-hmm. Jako na Ford je to super. Teplota 26 stupňů, to je na tom ta baterka líbí jak já. Rozdíl mezi nejteplejším a nejstudenějším článkem stupeň, aktuální napětí je zhruba 340 V a důležitá informace, rozkmit článku od největšího po nejmenší je 2 mV. Což cokoliv, co je pod 10, je úžasné, cokoliv, co je vlastně pod 90, pořád ještě není chyba. To znamená, jsme řádově jinde, je to super. A ty cykly, to je zase úplně jiná diagnostika. Ano, jo? Ano, to jsou ty boženky. Jasně, takže ty tady vlastně teďka jakoby nevidíš, kolikrát jsem nabíjel rychlo, pomale a tak dále, to bys musel něco jiného. Jasně, to nevidím. No a kdybys to teďka jako lajkovi řekl, vlastně vidím tady nějaké ty tvé body 94, to znamená, to jsou že... tvé body. Já vím, ale myslím teďka, když jsi testoval, už máš za sebou podle mě jakoby testování spoustu těch elektrokár, tak jakoby tenhle ten vůz má jakou kondici, nebo zhodnocení? Myslím si, že vzhledem k tomu nájezdu, tak těch 94 bodů a 94 SOH je docela slušný výkon, takže super. Ještě s tím, jak jsi popsal, jak se k tomu chováš. Přesně, no, bohužel. Ale víš co, já jsem třeba ještě typickým příkladem toho, že já prostě nemám doma nabíječku, já nemám soláry, moje nejbližší nabíječka je dobře 800 metrů od baráku, takže tam vždycky přes noc využívám jakoby pomalé nabíjení, ale proč ten prasák, protože na těch cestách já třeba za víkend najedu opravdu někdy až 3000 km a vzdálenost je 360 tam, pak je třeba 120 zase do jiného města a pak se vracím 250 metrů tam, takže velké procento, řekl bych, že tohle auto se nabíjí z 75% na rychlo nabíječkách, jak začaly dělat 150ky, tohle je maximum povolená rychlost 150. Podem tomu taky můžeš vyčíst ten poměr rychlo nabíjení. Já to zkusím s tou svojí diagnostikou. No, takže upřímně řečeno, já taky mám free supercharging a nabíjím skoro pořád vlastně na free superchargingu. A mám 50% jako nabíjení, jo? Takže ono si to můžeš myslet, jak Bůh ví. Aha, prostě, jo, že moje představy jsou zkreslené. Takže to možná nebude 70%, jo, aha. Ale já třeba někdy za víkend fakt opravdu vlastně třikrát, já za pátek, sobotu, neděli jsem třikrát na 150C, kdy to tam samozřejmě nabíjí maximálně 20-15 minut, protože už to potom jsem na 50C a jedu dál, ale... Přes týden? Ne, přes týden jsem pomalý, vlastně tím, že pracuji v Praze, tak mě po víkendu, kdy třeba dojedu do Prahy z 30%, mám tam ještě nějakých 130 kilometrů, tak já vlastně ještě do čtvrtka jezdím vlastně na tyhle ty kilometry a teprve ve čtvrtek nebo v pátek ráno dávám zase nabít na tu dlouhou cestu na víkend. Takže teďkon ty máš nějaký jakože OBDčko pro ostatní automobilky, kterým ty vidíš vlastně tak jako v servisu se připojujou, že jo? Přesně tak. Máme tady spoustu zbytečných dat. Třeba SOC display, to znamená to, co máme, to, co se nám zobrazuje, kolik tam máme energie teď, rychlost, jaký máme teď limit na nabíjení 149,4, napětí článku,
aktuální výkon, to znamená, teď spotřebáváme půl kilowatt jenom za to, že to máme zapnutý, minimum, maximum teplot, včetně teplot chladiva, napětí baterky, jaký jsme na tom sesot z baterky. Zajímavá informace, zbývající životnost hybridního akumulátoru 32%, což vzhledem k tomu, že jsme naměřili 92, tak si myslím, že to počítají, že do 60 je to OK. Což je zase asi zajímavé. Jo, takhle, že oni počítají, že vlastně end of life je 60%. Mm-hmm. Což je docela dole, no. Velká degradace, teda 40%. Volný prostor v palivové nádrži je 50 litrů, kdybyste to chtěli vědět. Já jsem bral včera naftu, no. Stáří baterie je 32,33 měsíců. Máme tady jednotlivé odpory, což je super. Kolik energie máme využitelnou je 24 kWh, to znamená při nějaké spotřebě to ještě dojedeme 150 km. OK, to by souhlasilo. Máme tady jeden zajímavý údaj. A to je, že jsme pronabíjeli možná 3 MWh, to by mohlo dávat smysl na DCčku. Hele, 3 MWh, že jsi pronabíjel. Ty brďo, to je dost. Mhm. 3 MWh, ale to je docela zase na druhou stranu málo, ty vado, docela. Protože to teďkon dává Tesla, tyjo, zákazníkům a říká tomu 20 tisíc. Ne, tých, jako nájezd. Jako, že zdarma, jako nějaké poděkování, jo, dopředu. Ne, aha, spíš odprošení, že jim to předávání trvalo 14 dní. No, počkej, ale to je docela hodně, 20 tisíc teda. A to je od kdy, ale? Teďkon ke konci mimochodem, to má jako jenom aby to nebylo jenom na Avilu, tak tady máme ten State of Health 93,5, takže opravdu neumí úplně číst, anebo to udělali nějakým specifickým způsobem. Jasně. A jestli můžu dotázat... Aby si skoupil nový auto. To nevím. Já se spíš obávám, že nejsou jakoby vůbec vybaveni na toto měření, jo? Protože vem si, že kolik máš zastoupení Fordu v České republice. Kdyby každému měli dát nějakou ultra mega profesionální diagnostiku, tak by to asi se prodražilo. Už jsi našel tu, jestli to hodí ty cykly? A našel jsem jenom tu pronabíjenou energii. Jo, jenom to energii. Jediné, a ještě to je zvláštně přeložené, takže si nemusí to být ono. Jo? Protože mně to přijde hrozně málo, jako 3 MW. Tam bylo 3 zhruba. Počítejme. Ale každopádně by to rozhodně neodpovídalo 80%. To určitě ne. Jako na jetej, podle mě kilometrů teda. Ne? 100 tisíc. No. Nevím, no. No, jako myslím tím, jak jsi říkal, 70%, že máš DCčko. No, ano. Jako, že jo, takhle, že by to mělo být víc, ano. To je jenom DCčko, že jo. Nevím, jestli z toho vytáhnu ještě něco víc, ještě se můžu chvilku posnažit, ale většinou pokud to nenajdu v běžných grafech a pokud to najdu v těch stabilních konektorech, tak už si to někde moc dobře hlídají. Jo, jasně, a že to mají bloklé, takzvaně. Přiznejme si, no, není to úplně nejčastější auto, takže ano, to ano. Ještě nikdo moc jako... Jasný, ale počítám to správně, ne? Protože oni podle mě počítají jako 150 Wh na kilometr, jakože je průměrná spotřeba asi zřejmě. No, a tím pádem, 22 tisíc. A tím pádem 22 tisíc, nebo 20 tisíc kilometrů. No, to znamená, to by vycházelo tak na 20-25%, že? Při nejlepším toho DC nabíjení, což... Aha. Chápu, že to úplně nedává smysl. To by to teda neukáže, protože ta teslácká, co mám, tak tam je vlastně třeba ukáže jako poměr, kolik bylo nabitý na DC, kolik na AC, kolik bylo třeba rekuperace, to taky docela zajímavý. Ty vlastně vždycky vyčítáš věci, co jsou v BMSC. A ty věci jsou v BMSC kvůli tomu, že nějakým způsobem je budeš potřebovat třeba kvůli reklamaci. Někdo může mít třeba řečeno, že musíš nabíjet aspoň polovinu prostě ACčka, jinak se ti vypadá záruka. Jo? A tím pádem to mají nějaké automobilky, jo, tohle. Jako třeba Toyota má, že když nabiješ víc než tuším třikrát na DCčko, tak ti padá záruka. Jako za sebou? Ano. Ty krásu, věděl jsem. Tak to je ale hustý. Teď si vem, že ti to zapomene prodejce říct. Vážení přátelé, takový ten dovětek, jak je na těch práškách. Jo, anebo ta hvězdička dole. Prosím, nejezděte do Francie, tam byste mohli nabíjet třikrát. Ty krásu. Okay. No tak to je, ale to je hodně tvrdý. Ty záruční podmínky jsou někdy dost striktní. Třeba, že když to prodá soukromník firmě, takže padá záruka. Cože? Mají to některé automobilky v některých zemích. To znamená, vlastně každá, i pokud to je B2B, i pokud je to B2C, může to být úplně jiné záruční podmínky. A tím pádem to jsou samozřejmě obrovské problémy. A navíc ta záruka nejde ověřit. Neexistuje jakýkoliv jak kdyby centrální registr, do kterého zadáte a oni vám řeknou, je to cajk. Protože vy máte 8-letou záruku a vy zavoláte tady třeba do Fordu, oni řeknou, jo,
osmiletá záruka, vidíme to tady. A pokud tam půjdete tam opravit, já nevím, kryt na přední část šroubu baterky, tak je to bude stát 200 korun, takže vám to naúčtou za desítku a nechají na záruku. Pokud přijedete a budete chtít vyměnit akumulátor za 800, tak udělají cokoliv pro to, abyste ho nevyměnili. Takže najdou, že jste v roce 1243 přejeli servis o 3 km a tím pádem vám spadla záruka. Ano. Takže pravidelné servisy jsou u IVčích taky docela problém. Protože nám přijel jednou Leaf, který přijel prostě a my jsme ho prodali někomu a potom nám říkal, já nemůžu ověřit záruku. Tak jsme telefonovali jako s Nissanem a tak. A oni se nás potom ptali, prosím vás, vy to auto máte? Říkám, no jasně. No protože já to auto mám ještě jako naskladněné na nějakém parkovišti u dealera v Německu. To znamená, to auto nikdy nebylo ani zapsat si záruku, ani na jakékoliv garanční prohlídce. To auto má 7 let. Nikdo neměl potřebu to prostě řešit. Našel jsem tady údaje, jednak ten maximální kdyby power, co jsme si říkali, že těch 3000 kWh není úplně jako nedává smysl, ale máme tady další nějaké údaje. Máme tady maximum, jakože maximální proud, maximální napětí, což ale nedává smysl, protože prostě 6000 V do toho nikdo spát nebude. To znamená, já si myslím, že to je chyba v překladu a že nám přenásobení těchto dvou hodnot může dát zase nějakou hodnotu, která už třeba bude dávat smysl. V kWh, to znamená, pořád jsme někde řádově prostě níž, než bychom asi předpokládám byli, kdyby jsme měli 70%. Tohle máme kWh, to znamená, když kolik tady máš spotřebu? 22. Cože? Jako to znamená děleno 2? Ale to bohužel Ford to neumí. Já se na 18 se dostanu ve městě v létě. Ne. Hele, já dálnice 120 maximum a když bych jel 130, tak jsem až na 24, 25 spotřeba. No. Takže 20 000 km. Mi to ukazuje při tom, když to přenásobím a přejedu. Rychle nabíjení, jo, myslíš? Mhm. Pokud by to bylo přes to DCčko, to znamená tady tohle, tak jsme na 20 tisících. Mhm. To znamená dvě možnosti. Buď to prostě nejsem schopen vyčíst diagnostiky, ano, protože na to nemáme dekoder, což je popravdě docela možné. Tohle není diagnostika na elektro přímo určená, je to na všechno a tím pádem všechno děláme trošku a nic pořádně, ale můžeme prostě přepokládat i s tou druhou možností, že Ford nemá potřebu tady tohle ano, prostě logovat. Jasně, posílá dál. Tesla to samozřejmě má potřebu, vím, že Korejci to logujou a další auta taky, buď to třeba formou. Leaf starý to měl počet nabíjecích cyklů. Ano. Tože blbost, protože když se ti třikrát vypla nabíječka během cyklu, tak si měl 3, jo? Takže potom to začali počítat jako energii. A nakonec prostě to většina počítá buď to jako dodanou a odebranou energii. Rekuperaci tam nevyčet teda třeba například. To ti neukazuje, jo? Ne. Jako říkám, přijde mi to zvláštní, protože těch elektrických parametrů je tam dost, ale žádné ty zajímavé, jo? Jsou tam takové ty jako hodnoty, kolik je izolační odpor jednotlivých těch článků. Díky moc sponzorům tohoto videa, jako je společnost GoldKey.cz. Zabouchnutý dveře, zabouchnutý auto, ztráta klíčů, zamčeno, výměna vložek a zámku, zlomený klíč ve vložce, návrhy zabezpečení, oprava po násilném vyklutí, poradenský servis, prostě cokoliv, co vás napadne ohledně dveří a zámku. To je zámečnická pohotovost GoldKey.cz. Přijedou pro Prahu a blízký okolí do 30 až 40 minut. Proto neváhejte a uložte si telefonní číslo 602 290 290. Nikdy nevíte, kdy budete potřebovat. Vidíme základní preview toho testu. Vidíme ID3 s 58 baterkou, 52 000 km najeto. V řídící jednotce SOH zdraví baterky uložený 93,1% tou metodikou Avilo, to Avilo skoro je 94 ze 100. To znamená, je tam analýza toho předchozího nabíjení a jízdy s autem, je tam analýza výkonu té baterky, jak se ta baterka chová, jak je teplotně a napěťově vyvážená, a je tam kontrola toho, jak komunikuje řídící jednotka a je tam kontrola toho, jak komunikuje celý ten řídící interfejs auta. A když pak půjdeme zpátky do detailu, to znamená, půjdeme přímo do toho testu. No, to udělá nějaký PDF-ko, jo, nebo něco? Jo, je to PDF-ko. A to můžeš poslat zákazníkovi, nebo? Přesně tak, pošlu. Tady vidíme měřeno při 41% nabití. SOCčko, jasně. Tak, tady jsou ty výsledky, které jsem říkal. Tady je průběh toho testu, že jsme ho měřili dneska ve 14.55 hodin. A tady pak jsou detaily, já to dám zase na šířku.
detaily, který naměřila a bylo diagnostika, který nám zveřejňuje. To znamená teplota baterky 32 stupňů, rozdíl jednotlivých modulů 0,63 stupňů, to je, což je maličko, 393 aktuální voltáž toho battery packu. A podařilo se to zatížit skoro 3 milivoltama a je tam jenom 8 ampér je... Ne, pardon, 3 milivolty je rozdíl jednotlivých článků a podařilo se to 8 ampérama zatížit tu baterku při tom měření. My jsme vlastně teď měli tu šanci, že ti změřili teda baterku tady nezávislým měřením. Jaký z toho máš pocit, když ti v oficiálním Fordu řeknou 82 a tady 94? No, když jsem vlastně poprvé se dozvěděl tu informaci o 82, tak já jsem teda čekal trošku lepší výsledky, ale pak jsem se říkal, aha, to máš za to, jak nabíjíš, to máš za to, že prostě furt to střídáš, rychlá 150, chováš se k té baterce opravdu jako nehezky. Takže dneska já jsem rád vlastně, že jakoby to někdo důkladněji prozkoumal. A myslím, že kolik jsme říkali, 94%. 94, no. To a je i kdyby, jako víš co, ale i kdybychom se, Ondro, ještě sekli o 2 nebo o 3%, přesně, tak i kdybychom byli na 90, je dobrý, prostě. Furt super. Hele, 100 000 kilometrů, já furt jezdím jakoby ta dálnice, takže i kdyby to bylo 90%, tak jako fakt pozitivní informace dneska pro mě, no. Super. Já teda malinko tam mám jako takový trošku červený praporek toho, že jsme nebyli schopní vlastně získat podle mě jako rozumnej výsledek toho nabíjení na to DCčko, jo. Což samozřejmě je trošku jako divný. A že ti do toho skočím, podle mě nesouhlasí ani, jak nám říkal Honza, že to vypadá na 20% celkového nabíjení na rychlo. No, teď to s tím souvisí právě. A myslím si, že to jako to jsem jenom takhle nenabíjel. To mi neštimuje, že bych 80% nabíjel pomalé. To mi nesedí, no. Takže toto je jako divný, no. No whatever, já bych jako chtěl vůbec na úvod, tam je docela trošku vtipný, že jo, protože ty jsi se původně, že jo, jakoby umělecký jméno Rudolf Ostravy. Jo, jo, jasně. To už je dávno, no. Tak ano. Tě znám já, že jo, asi většina si myslím. Ano. Ale dneska už tak nevystupuješ, takže jaký byl vlastně důvod toho, že... No prosím tě, ono, málo kdo třeba ví, že vlastně Ruda existoval 11 let, jo. Protože někdo ho zaregistroval v té fázi jeho života, někdo ho začal poslouchat až třeba na frekvenci 1, což bylo posledních 5 jeho let jako života v showbiznesu. Takže Ruda začal v roce 2005, ale první 3 roky si ho jakoby nikdo nevšiml, protože my jsme točili vlastně jenom na placený kanál dneska Netflix, tehdy to bylo HBO. Aha, okay. A to já nevím, kamaráde, jestli víš, ale HBO v roce 2005, pokud se teďka nepletu, bylo nějakých 560 korun. To byla opravdu, to byla jako platforma pro horních 10 tisíc. Chtěl jsi mít HBO, tak pláť, kámo. Jo? A byly tam samozřejmě balíčky, jo? Že jsi měl jenom HBO 1, 2, 3, nebo jsi měl všechno. A ta cena šla samozřejmě dolů, bylo tam i HBO za 390. Ale to, že dneska máš Netflix někde za 200 pade, tak to tehdy vůbec nebylo. Takže Ruda první 3 roky vystupoval jenom na HBO. Aha. A teprve po 3 letech začal prosakovat na ty sociální sítě YouTube, Facebook. Lidi začali jakoby ty videa vystříhávat z HBO, nebo ho někdo viděl na nějaké akci, natočil to a dal to na YouTube. Takže teprve po těch 3 letech se to jakoby rozběhlo. No. To je hustý, ty mluvíš o tom, jak o třetí osobě. Ty. No. Víš co, protože málo kdo... Ty to trošku schizofrenie. Hele, občas to byla schizofrenie, ale někdy jsou takové ty vtipné historky, kdy paní, třeba když jsem skončil s Rudou z Ostravy, tak mi říkala, no, že mě chtějí na velký festival. A já říkám, já se moc omlouvám, Ruda z Ostravy už rok neexistuje, ale může vám přijet Michal. Michala moc neznám, víte? A já říkám, no, teď mluvíte vlastně s Rudou. Já jsem Michal Kavalčík a já jsem toho Rudu ovládal. Jo, tak, aha, jo, jakože jste to vy... Já říkám, víte, já jsem toho Rudu jako řídil. On byl ta loutka a já jsem ho jako vodil. Jo, no víte, ale já nevím, jestli jste vtipnej. Protože víš co, nikdy neviděla Michala moderovat, nikdy neviděla Michala v saku a já říkám, no tak myslím si, že dokážu o sobě říct, že Michal je také vtipnej, protože vymýšlel ty fóry Rudovi.
No, ale do toho mi nejde, my nemáme jako tu zkušenost. No. Takže to občas většinou třeba 8 z 10 nabídek skončilo na tom, jestli, že Michala Kavalčíka nikdy neviděli moderovat, nikdy ho neviděli někde bavit lidi a tím pádem jsem tu práci jako nedostal. No. Takže občas jsem takhle mluvil už i s těma lidma ve třetí osobě a bylo to peklo. No. Jasný, no. Tak to je hustý. A ten důvod vlastně teda, proč si... A důvod, no a tím, že to bylo 11 let, a té práce pořád jakoby přibývalo a přibývalo. Takže pak už já jsem si musel dávat třeba v tom měsíci opravdu jeden víkend, kde jsem se řekl, že žádná práce nebude, budu s rodinou. Byly telefonáty, my vám dáme dvojnásobné prachy. Přijďte, my máme v sobotu, tady otevíráme pivovar, my vás tam chceme. Já říkám, ne, to je bohužel jediný víkend, kdy já nepracuju. Tak my pro vás přijedeme, pošleme vrtulník, my vás pak ještě odvezeme domů. Dávali mi neskutečné nabídky. A to už bylo fakt, to už taky byla schizofrenie trošku. Takže už toho bylo tolik, že já jsem furt byl jako v té postavě, ale hlavně, co mi jakoby Ondro začalo potom vadit, já jsem se furt musel líčit, víš, převlíkat do toho trička, v těch mastných vlasech, tu na gelu. Jediný, co jsem se na co těšil během vystupování, bylo, že když skončím ten stand-up, tak moje první cesta bude prostě do sprchy, jo? Hura, sprcha, smiju ze sebe ten pot, všecko. Takže už těch 11 let bylo hodně a hlavně myslím si, že některé ty dveře jsem měl pořád zavřené, jo. Zavolala mi určitá automobilka, že mají vánoční ples, vánoční večírek a ta paní manažerka řekla, jo, super, chceme, aby byla nějaká legrace, budeme tam mít Rudu. To se ale dozvěděl generální ředitel automobilky a ten řekl, jste se zbláznili, přece pro Mercedes nemůže moderovat vánoční večírek nějaký mastňák z Ostravy Ruda. Neexistuje, konec, naschle. Takže i proto jsem to jakoby utnul, no a uběhlo potom jakoby rok a ty dveře, které jsem měl zavřené, tak se tomu Michalovi normálně jako otevřely a dneska už můžu moderovat i pro automobilky. To je jako totiž hrozně zajímavý, že my máme vlastně v tomhle tom trošku podobný příběh, protože já jsem vlastně začínal jako tesláček, že jo, a zrovna teďkon jsem udělal. Já tě sledoval na začátku novýho, samozřejmě, teda pořád tě sleduju, pořád. Od nového roku jsem vlastně jako přebrandoval na Ondřej Bačina, takže vlastně z tohleto, proto se na to ptám, protože to je jako vtipný, že tam je to dost podobný z tohohle pohledu. No. Taky vlastně jako tesláčkovi spousta dveří byla zavřená a vlastně se začíná otvírat. Takže. Ano, protože vlastně oni si mysleli, že ty seš pouze na tuhletu automobilku s touhletou technologií, no jasně, chápu. A tak jako já jsem dřív pracoval, že jo, v korporaci v Dellu a dokážu si představit, kdyby mě zavolal někdo, kdo se jmenuje HPčkářek, že taky bych jako úplně nadšeně mu jako nezvednul telefon. A to je hezký, HPčáček. Takže, nebo Asusáček. I když zrovna, já jsem dělal Enterprise, to nebyl můj konkurent, ale to je jedno. No, takže a teď k té elektromobilitě. Jak se dostal k elektromobilitě, prosím tě? No, byla to vlastně velká náhoda. Nevím, jestli dneska už někdo může ještě říct, že se k tomu dostal náhodou, což možná ty taky byl ten případ, že tak nějak ty ta cesta jako náhodou k tomu prostě přivedla. Protože co si budeme říkat, že jo, já jsem v tom teda teprve od roku 2019, od ledna jsem nějaký pětiletý teprve elektromobilista, ty už seš takzvaný starý Bart, ale tehda, že jo, jako nebyly nabíječky, nebylo nic, že jo, a já jsem přijel do mého autorizovaného, jakoby, že jak se jmenuje, dealer aut, a já jsem měl velmi dobré vztahy s jedním ostravským prodejcem automobilu a byl jsem vlastně skoro desetiletý Hyundai a měl jsem vždycky Hyundai, no a jednou jsem takhle přijel a moje autičko už mělo nějakých 200 tisíc na to. A pán, můj kolega mi říká, hele, já jako mám tady novýho Ioniqa, tehdy to mělo ještě 280 dojezd a byla i ta verze s tím 350, s tou větší baterkou. A říká, já ti to půjčím na týden. Hele, jako třeba ti to chytne. A říkám, ty brďo, elektromobil, ježišmarja, kde to budu nabíjet, já nemám barák, nemám fotovoltaiku. To jsou keci, já ti všecko vysvětlím, dáme ti čip a tohle všechno, jo, tohle. Říkám, super. No, takže mi to půjčil na týden a to vlastně rozhodlo. No, já si myslím, že i dneska, kdyby se povinně někomu z těch hejtrů by si půjčil na týden nějaký elektromobil, tak si opravdu myslím, že
Velká polovina, většina. Ano, polovina by stoprocentně otočila a řekla by, ty krásu, to je super technologie. Takže mě to chytlo. Autičko teda staré jsem si potom nechal, to jsem dal ženě, no a začal jsem jezdit v Ioniku a začal jsem se s tím seznamovat a vtipný bylo, že už tehdy mi říkal, no počkej, ale ty jezdíš přece Praha, Valašské Meziříčí. A já říkám, no tak to v Brně na Bioně. A on, jo, vidíš to, super. Takže já jsem do toho šel, Ondro, i s tím, že já mám každý víkend, jsem měl 360 tam a 360 zpátky do Prahy. No a já ho kupoval v létě. V létě to bylo dobrý. Ano, v létě to bylo dobrý. V Brně jsem si tak jako na 15 minutek cucnul. Maximálka tam byla 63 kW nabíjení. A pak to bylo teda horší v zimě. Což jsem jako někdy musel nabíjet dvakrát. No. Ale zase při těch pauzách, víš co, já jsem dělal maily a ty benzínky byly tak super koncipovány, že prostě tam byl vždycky non-stop provoz za Brnem. Jestli víš, jak je takový ten hotel D1 s takovou tou šikmou střechou, tak tam už mě paní znala. Tam jsem měl vždycky objednanou polívečku na 22.00, protože jsem u Česu nabíjel, tam byly jedny z prvních nabíječek. No, takže ta cesta byla jako fakt zajímavá. No a potom jsem měl Konu od Nošovic, kterou jsem si jakoby vlastně sám vyrobil. Provedli mě celou továrnou, koukal jsem se, jak se to všechno vyrábí. S tou jsem najel 64 tisíc kilometrů za rok a půl. Okay. Teďka 2 roky Ford, no. To jo, takže hustý. Takže takový pětiletý elektromobilista a vlastně spočítal jsem to Kona 64, Ioniq 100 tisíc a teďka 100 tisíc, takže 270 tisíc elektrických kilometrů jakoby mám za 5 let. No. Ty jo, tak to jsme na tom dost podobně. Že já jsem 2018 začal, takže ne zas tak moc před tebou. Mm-hmm. Jako a vlastně mám teďkon taky nějak 100 tisíc na té první Tesle, tady na té už mám vlastně přes 150, takže jsem taky nějak 270 tisíc jako taky mám za sebou. No. A jde to, jo, protože nejčastěji samozřejmě všichni mi říkají, no, ty máš doma barák, jo. Ty máš doma fotovoltaiku, ale já nic z toho prostě nemám, jo. Já třeba bydlím v baráčku, kde majitel tomu není jako vůbec nakloněn, takže nemám povoleno ani nabíjet ze zásuvky, nemám povolený wallbox, nemám povolenou solárka, nemám nic. Tak evidentně takže... jsem mu to ještě nepůjčil. To mě nenapadlo, vidíš to? Aha. A nebo bych mohl jít přes syny, víš, že bych to jako půjčil synům. Ale ta síť je fakt super, takže já mám asi 3 nabíječky v okruhu 500-700 metrů od baráku, jasně, takže tam... noční nabíjení 6-7 hodin a ráno máš prostě baterku do 100% a rovnou potom vyrážím vlastně do rádia na Moravu 400 kilásku přede mnou, takže jako jde to. Skútr ELS Moto Tiger, který má výkon 7 kW, baterku 8 kWh, dojezd 150 km, maximálka 110 km v hodině, velmi super jízdní vlastnosti, strašně dobře se to řídí, naprosto super do města, nabíjení ze zásuvky 230 V, displej, který je dobře čitelný i v plném sluníčku, přepínací 3 režimy rychlosti, dokonce to má i zpátečku, kterou jenom stačí takhle přidržet. Motor je v náboji, to znamená bezúdržbovej, nepotřebujete žádný řetěz řemen a dokonce i tlumiče adaptabilní a tady baterka s chlazením. Najdete na webu elsmoto.cz za zhruba nějakých 130 tisíc daní. Jak čelíš třeba těm odpůrcům právě té elektromobility, kolik toho je třeba v těch kruzích jako v rádiu a mezi kolegama? Nebo mám tam jednoho kolegu, který samozřejmě je to všechno na bázi jakési legrace a popichování a ten mi to jako pořád dává pěkně na talíř. Ale hele, já se z těch hejtrů jakoby nic nedělám, protože vždycky vlastně, když jdeme do té diskuze a já ho potom buď to posadím do toho auta, tak jsou vlastně překvapení z toho, co podle mě nás všechny upoutalo, ta akcelerace, ta okamžitá reakce, toto ticho, jo. Já někdy posadím ty lidi do toho auta a oni řeknou, je to divný, teda neslyším motor, ale když prostě potom najednou ujedeme 20 km a on potom sedne do svého spalováku, tak mi potom píše SMSku a říká, člověče, tak jsem měl takový pocit, že něco v mém autě je špatně. Jo? Je to ten efekt z toho ticha najednou prostě sedneš do toho nějakého klepajícího auta, tamhle výfuk, spojka, vrže, skřípe. Přesně, jo, jak to bublá, že jo, neutrálek, všechno, zařazení, jo, a tak dále.
Takže pak ta reakce... Nehledě na to, že na křižovatce zařadíš a teď jako zmášneš a nic, že jo, chvíli a pak teprve něco a tak. A to mě taky na tom baví, že jo, jako ne, že bych to zneužíval, ale takové ty křižovatky nebo na dálnicích, když jako ještě potřebujeme někoho opravdu rychle předjet bezpečně, tak najednou tomu dáš ten plný kotel a předjíždíš krásné spalováky, které stojí třeba 2 mega, že jo, jsou to 2 litry. Oni za to dali prostě 1 800 000, ale má to 250-300 koní a ty tomu najednou prostě dáš kotel 130 a seš před ním, takže to mě jakoby baví a ta vůbec celková technologie, já tomu strašně fandím a myslím si, že prostě jednou přijde ta doba, kdy se fakt jakoby budeme smát sami sobě, proč jsme jako na to nepřišli dřív, jo. Já chápu, že ta technologie tady nemohla před 50 lety šuby duby, pojďme vynalezlem super baterku a budeme jezdit najednou všichni na elektřinu, ale... No, jako... Víš, já vím, že to tam jako bylo, víš to, ale... že to tam bylo. Já že bylo, no. Že společnosti koupili a zařízli. A zařízli. Jako, no. Ale víš, jako, že jednou to bude tak úplně normální, si myslím, 5-7 let, kdy prostě on si řekne, hele, jako, už jako nemám proč jezdit v tom spalováku. A ještě podle mě přijdeme na samozřejmě další věci, jako, že slunce a veškerá ta energie, že jako možná budeme jezdit i zadarmo, jo? Že prostě ta síť bude tak super. Já tomu strašně jakoby věřím. No. Jo, to bude, jako v podstatě my se do toho začínáme blížit, že tím, jak víc lidí bude mít fotovoltaiku, jak speciálně v létě, to bude jako, už teď vlastně začínají být záporný ceny o víkendu třeba. Ano, že? Ano, ano. My jsme teď v 3 Ačkách neboli Mototechna, vlastně se to tady jmenuje, že oni otevírají nový centrum, který je právě pro ojetý elektromobily. Tak když jsme tady, tak bál by se sel ojetýho elektromobilu? Ty, já jsem jednou kupoval auto, protože samozřejmě v jaksi v začátcích mé herecké kariéry, tak já jsem byl chudý student, pak jsem byl chudý herec. Hláška, máš hlad jako herec pořád v té zemi. Počkej, jsou v Čechách jaký bohatý herci? Jsou, no, musí jít do seriálů. A ti seriáloví herci si myslím, že jsou na tom jakoby velmi dobře, protože jednak tím, že seš potom třeba 3x týdně na obrazovce, tak pokud ještě máš nějaké moderátorské schopnosti nebo máš kapelu, tak si k tomu můžeš brát tyhle ty kšefty, takže... Ale samozřejmě i na divadle se dají vydělat peníze, ale já jsem ještě zažil takovou tu dobu, kdy jsem byl v angažmá. Takže 15 tisíc hrubého, potom 19 tisíc hrubého. Bohužel už dneska teda nevím, jaké jsou ceny v angažmá. Jestli se dostanou na 35 hrubého, vůbec nevím. A tenhle sektor už tam jako dlouho nejsem. No, takže já jsem kupoval jedno Volkswagen, měl jsem starýho Golfa, takže já jsem si procházel tyhle ty bazary, ale víš, co to byla jiná doba, jo? To byly 90. V té době nešlo nic změřit, musel si věřit tomu, že ti tam prostě někdo nestočil tacháč, takže... Ale auto 2 roky vydrželo jako dobrý. Pak jsem měl auto na plyn, takže pak já jsem dokonce 3 roky jezdil, měl jsem 105 Škodovku od rodičů a byla na plyn. Jo, vzadu jsem měl ještě tu velkou bombu a to byly časy, kdy jsem vlastně ještě natankoval za 11.30. No jenomže to je právě tím, že jsi zažil ten plyn, tak ono upřímně řečeno, vlastně ty lidi, co jsou zvyklí na plyn, tak to je dost podobný ta elektromobilita, že jo, protože taky, že jo, stavíš častěji vlastně na to tankování, že jo. To jo, ale zase víš co, já jsem měl ještě tu opravdu velkou bombu vzadu za sedadlama, která potom samozřejmě byla trošku na ústupu, pak se začaly dělat ty rezervy, jo, víš, tu maličkou, tak já zažil opravdu ještě tu poctivou velkou bombu a tam měla myslím 350 dojezd. Jo. Plus k tomu si dal ještě teda spalováček, takže já jsem tam nějakých 800 kilometrů ve 105 bych jakoby najel, no, s benzínem. To, teda jako... to byl rok, hele, 94, 93, něco takového, no. Samozřejmě bez zastavení, že jo? Bez zastavení. To bylo dobrý, tam jsme měli, že jo, to spousta dneska mladých vůbec neví, že dneska už to dělají i, ano. A to jsem opravdu musel přepínat, kdy kontrolka už byla v červený, tak jsem musel přepnout na benzín, no. A musel si chvíli počkat, že jo, než se to tam tak. Jako... No, A hlavně, pane Kavalčík, nedělejte to prosím vás na dálnici, jo? A říkám, jo, jo, zkuste zastavit a přepněte to třeba na neutrál. Jo, jo, dobře, dobře. No, Kavalčík samozřejmě jel a na dálnici... Tak rychle přepnul, no. No, takže teďko měnil bys? Ne. Já jsem to říkal už několikrát, že já už jsem ve stavu, kdy bych prostě neměnil. Nemám jakoby proč.
Jak se v tom vlastně naučíš chodit? Uděláš si ten čas, to plánování? Mě to třeba na tom taky baví, jo? Samozřejmě Tesla si myslím, že je opravdu v tom jakoby úplně nejdál, kdy to auto, ten systém, styl tvé jízdy už prostě oni znají a krásně ti rozplánujou cestu. Tady budeš 10 minut nabíjet, tady 40, abys potom nemusel nabíjet tamhle. Takže to bohužel třeba ještě můj Ford jakoby neumí. Neumí mi třeba nabídnout nabíječku, která má 150, ale on mi tam dá 50 a napíše mi, že mám 30 minut nabíjet. Ale já vím, že vedle ní je 150, ale nechápu, proč mi ten software to nenabídne. Hmm. Takže nevím, jestli tam třeba není nějaká dohoda. Víš, jestli prostě některé automobilky nemají podepsanou nějakou smlouvu. Hele, jo, jasně. Budete nám doporučovat naše nabíječky. Takže to mě třeba štve jakoby na tomhle systému, že neumí tak krásně rozplánovat cestu. A já často třeba vlastním plánováním, kdy bych měl přijet o 40 minut později do cíle, tak já tam jsem o 20 minut, jenom 20 minut z těch 40, protože vím, že tamhle je 150. Hele, a neskoušel jsi to třeba řešit jako přes aplikace? Jo, aha, no, já jsem v tom zase jako lenivej, jo, protože jak už máš naježděné takové ty trasy, prostě Praha, Brno, Ostrava, Frýdek, Místek, Valašské Mezříčí a už znáš všechny ty nabíječky, jasně, tak okay, já vlastně, tak znáš, já jsem jakoby nikdy s Fordem nebyl takzvaně alá v Chorvatsku nebo tohle, jo, byl jsem nejdál v Německu, stačilo mi jedno nabití a pak už jsem byl zase v Německu, jo. Takže nějaký takový ten trip, jak oni dneska zkoušejí 1300 kilometrů na Makarskou, zkusíme to, tak to já jsem si ještě jakoby nedal. No. Jo, no protože, nevím, jestli to víš, ale existuje aplikace, jako jedna se jmenuje ABT Road Planner a ta vlastně ti v podstatě dělá navigaci právě s nabíječkama, kde si vlastně dáš svoje auto, jo, ono to ví, jako máš baterku vlastně na tohle. Ale ti tam chybí vlastně ten stav toho auta. Tak se dá zkombinovat jako s druhou aplikací, která se jmenuje Tronity. To jsou dvě apky. Která vlastně se ti napojí jako do toho auta, jako přes ten software ty automobilky a dává ty data vlastně toho ABT Road Planner, takže ty v podstatě dosáhneš jako téměř toho, co má Tesla. To znamená, že ty si otevřeš tu mapu. Ona jasně. Ví, kde to auto je, jak je nabitý, jo, jaký má SOCčko, jo, a ty vlastně dáš někam navigovat a ono ti to, a ty si dokonce můžeš říct, já mám, já nevím, takovýhle karty, ano. A ono ti to vyfiltruje vlastně nabíječky jenom té karty, kterou máš. Jo, a třeba řekneš, já chci nabíjet jenom na 150, víš, takovýhle věci. Ano. Jo. To je dobrý, tak to zkusím, to jsem zkusil. No. Teda to zkusím, protože teď se zase chystám, jedu do Německa na jedno natáčení a jedu až úplně na sever. A v září se chystám do Belgie, takže tak to vyzkouším. No. To bych tě mohl potom natočit zase video. Super. No tak jo, takže díky moc za to, že jsi udělal čas. Je přece jenom pátek odpoledne, tak vyrážíme na víkend. Tak to nechci tady nějak protahovat, ale hlavně jako super je, že jsme se dozvěděli teda, že máš jako baterku v rozhodně lepším stavu, než teda si myslel. Ano. A pozor, a to je vlastně i možná dobrá zpráva pro ostatní elektromobilisty. Já jsem vlastně úplně nejhorší příklad jaksi řidiče elektromobilisty. Já nabíjím všude, kde se dá, a když se to dá, tak nabíjím co nejrychleji. Takže a co nejdýl. No, ne, ale už samozřejmě vím, že stačí mi do 50%, protože v tom mojem voze bohužel při hranici 50% já z 130 kW klesám hned na 91 a to už potom pak jdu na 85 a to už prostě jedu dál, ale opravdu zase je to dobrá zpráva pro ty z vás, kteří možná jste měli strach, že opravdu nabíjíte taky občas jako prasátko, šoupete tam furt rychlou a občas jenom pomalu, tak si myslím, že po 100 tisících kilometrech nájezdu pro mě fakt skvělé pozitivum, že ta baterka je v takové kondici a já jsem myslel, že to bude jako úplně v háji, no, po dvou letech. No ale mi je možná trošku jako jenom jako líto, že vlastně jako oficiální prostě přeci jenom jako by měli být schopný to dát jako líp než vlastně jakoby třetí strana. Každopádně, pokud byste tomuhle chtěli rozumět víc, tak já jsem tady právě s Honzou Dětkem natáčel separátní video, kde jsme se tomuhle věnovali, takže určitě, kdo jste neviděl, tak doporučuji se na to podívat, kde jsme tohleto probírali do hloubky. No tak jo, takže za mě jako super a doufám, že se uvidíme na příštím Elektrofestu. Určitě. A s váma taky teda samozřejmě. A já samozřejmě děkuju za pozvání, děkuju za tu možnost si
to nechat změřit, protože je to zase takový jako trošku klidný spánek pro mě. A já se samozřejmě snažím už teďka nějak jakoby v poslední době se trošku lépe věnovat té baterce, protože ne, že bych nechtěl tehda, ale když opravdu musíš za víkend najet 3000 kilometrů a ne vždycky mám možnost přes noc nabíjet, protože se někdy potřebuju v 18 hodin dostat okamžitě 300 kilometrů do dalšího bodu, tak tam prostě nemůže člověk čekat. Takže teď už se tomu trošku začínám věnovat, trošku jako pečuju o tu baterku, tak bychom mohli zase třeba po dalších 50 tisících udělat nějaký další test. Refresh, no, to a jak to bude ještě vypadat. A ještě možná pro mě, než se rozloučíme, mě by zajímala ještě, ty seš v tom profík, slyšel jsem, že vlastně nejhorší teda degradace baterky je prý ten první rok nebo první dva roky a pak prý se to teda zpomaluje. Ano. Jo. No ono, není to jenom o letech, je to samozřejmě i o kilometrech, to je jako obojí. Ale že vlastně prý, jako vlastně ano, je to, nejhorší je, to vlastně je ten průběh je takhle, ano, no, je super. To vlastně logaritmický, takže ty vlastně nejdřív to jde jako hodně a pak se to vlastně fletuje. No, no a myslíš si, že teda, kdyby od začátku by se s tomu jako mega věnoval té baterce? Ne, to je bohužel. Ne, je to prostě. Jako samozřejmě. Nějaké procento by tam bylo. Jakoby trošku to, ale tam jde o to, že to je fyzika. Tam prostě dochází k tomu, že oni se vlastně mezi těma elektrodama vytváří taková vlastně jako neprůstřelná vrstva, aby se dalo říct, říká se tomu sej. A je to prostě taková vrstva, která se právě vytváří vlastně z litia. To znamená, že to by se odebírá to litium vlastně z té baterky a proto vlastně ztrácí, proto degraduje. Jo? Protože ty mu vlastně odebíráš tu hlavní věc, jako, která je nosná pro tu energii. Jo? Samozřejmě jsou firmy, které, a zase já mám na to seriál u mě na kanálu, jdu do hloubky na Patreonu, který vlastně třeba jsou firmy, které to dělají tak, že to vlastně takzvaně boostují, že tam vlastně toho litia dají na schvál jako víc do té baterky. Jo. A vlastně jako tím potom to tím sežere to vlastně aha, a tím jako oni ti řeknou, v podstatě jinými slovy, oni ti řeknou, máš 100 kWh baterku, ale ve finále ti dají vlastně 110 třeba. Jasně. Tím pádem ti vlastně jako to sežere ze začátku a není to jakoby vidět, ale prostě stejně se to stane. Ano. Jo. A pro mě ještě teda poslední dotaz, promiň, že mi to tady takhle lítá v hlavě. Ne, určitě. A ještě by mě zajímal tvůj názor jako profíka. Za jak dlouho třeba, kdybys to měl teď vyjádřit jako na roky, za jak dlouho si myslíš, že přijde doba, kdy takzvaně zavoláme do našeho prodejce, kde jsme koupili jako naše fáro, a on nám řekne, máme tady teďka novou 130 baterku nebo 150, která už bude asi poloviční velikost a je za 200 tisíc, chcete ji tam dát teďka za tu vaší starou, tak by mě zajímal jakoby tvůj pohled, jestli se tam někdy dostaneme a za jakou dobu, jestli to přijde. Nebo něco víš v tomhle smyslu, jako za 3, za 5 let, že nám zavolají, pane Ondro, vy už máte 7 let starou baterku. Hele, tady v tomhle tom tě asi trošku zklamu a budu zase vypadat. Dobře, super. Tak je. Budu vypadat zase jak ten Tesla Ultrák, ale ono bohužel to je všechno jako ekonomika. Tomu se říká jako economy of scale. A jako ve chvíli prostě, když celosvětově těch aut máš vyrobenou 20 tisíc, jo, dám příklad, tak je prostě strašně nákladný jako na to cokoliv dělat. Že? Protože si musíš uvědomit, že ty vlastně jako jakýkoliv vývoj stojí prostě miliony a v podstatě miliardy dolarů. Jo? A takže ta firma, jako pokud má něco vyvíjet na nějakou platformu, tak prostě musí vědět, že na to má orbit. Jo? A problém je, že ty ostatní automobilky prostě tím, jak toho mají vyrobený málo, tak ani těm automobilkám a bohužel tím pádem ani firmám třetí strany se to nevyplatí. Jo, jasně. Když to u té Tesly, tím, že ona toho prodala tolik, to je první věc, a druhá věc, která je strašně důležitá, že ty platformy jsou strašně kompatibilní. Jo, takže třeba S-ko a X-ko má úplně stejné baterky, jo, a všechny prostě přes roky, jo, takže ty jsou zpětně kompatibilní, ty je vlastně můžeš vyměnit. Jo. To znamená, že ty najednou tady máš vlastně pořád přibývající tisíce vozidel, který mají stejnou platformu. A i když teda ta Tesla to velmi pravděpodobně jako neudělá, to, že by řekla, hele, i když jako na druhou stranu teď to v podstatě začíná jakoby trošku dělat, ale nicméně už se začíná objevat firmy třetích stran, který říkají, hele, chcete vyměnit baterku, tak já vám to udělám. Jasne. A to samé ale se děje u BMW i3 a třeba Nissan Leaf. Jo, není to jenom o Tesle, ale je to o té mase.
Jo, že prostě musíš mít nějakýho modelu, vyrobenýho jako velký množství a pak se to vyplatí. Mm-hmm. A začnou se ty firmy tomu věnovat. Jo? Takže chce si to jako vytipovat právě nějaký model, kterýho se vyrobí jako hodně a bude dlouho vyráběný jako stejný kus, což třeba ta i3 je úplně boží jako příklad, protože ta se vyráběla strašně dlouho a vlastně v podstatě jako kompatibilní to šasí, takže tam je možný vlastně dělat upgrady. To samý ten Leaf, ten teda měl nějaký jako mezistupně, ale stejně je jich tolik, že vlastně zase těm firmám se to vyplatí. Takže jasně, takový jako půl na půl, jo? Jako ano, ale ne u všech. No. Obávám se u toho Fordu, nevím zrovna. Ale držme palce. Vám děkuju samozřejmě za pozornost. Jestli se video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like. Odběr a zvoneček. Odběr, zvoneček. A sledovat na Instagramu nejhezčí kluk. Nebo nejkrásnější. Nejkrásnější, pardon. Nejkrásnější kluk, to mi přišlo hrozně vtipný. Tak můžete sledovat. No a my se s váma těšíme někdy na nějaký další video. Ať vám to proudí. Ahoj.